uvidíme. No, my sme také koronové, teda kráľovné, pretože sa vlastne vybralo potom z toho 2019. ročníka, teda nejaké dievčatá do Slovenska aj z Česka, teda dostali sme príležitosť proste ísť. Presne tak. Takže kráľovné korony. Kráľovné korony. To bych asi takto vystihla úplne nelíp, no. Tak, keby ešte niečo vás zaujíma, tak určite sa pýtajte, ale myslím, že sme to dobre vysvetlili. Sme už si spolu odžili jednu misku. Jo. Česko-Slovensku. Přesně tak, takže my už jsme na sebe zvyklí. Neuvidíme se poprvý. Nie, ale budeme bývať, teda dúfajme, že tak bude, že budeme môcť bývať spolu, to by sme to veľmi. Niekto sa mňa tam dokonce i ptal teďka, když to zmiňuješ, tak sa mňa ptali na, jestli víme, jaký budeme mít spolubytící na pokoji. Já se teda přiznám, že vůbec nevím, jak to bude, jak tady to probíhá, možná dokonce i můžeme být třeba sama, nebo každá sama, jako oddělený, kdyby třeba kvůli tomu koronaviru nebo tak. Takže to je všechno jako ve hvězdách, nevíme vůbec, asi nás budou nejspíš rozřazovat teda až vyloženě jako přijedem. Takže teďka zatím jako nevíme. Jak to bude? A mě akorát někdo spýtal, že či jsem mala v československé mít nějakou výhru titul. Nie. Já jsem se ani zúčastnila vlastně na žádnom místě, lebo ono to bylo tak, že my jsme ani nemali tři výherky, my jsme mali vtedy iba dve. Čiže z Slovenska sa umiestnili dve dievčatá a z Česka dve a vlastne Klárka bola na druhom mieste a jednoduchá som nebola ani prvá, ani druhá. Takže, ale asi to ani nezavažovalo, jednoducho sa vyberali dievčatá odtiaľ, samozrejme nemohli ísť tie víťazky, ktoré už boli na tej Miss Universe. To boli určite, právne ako nemohli. A už sa to potom asi podľa toho, že kto a ako sa možno aj zlepšilo odtedy od Florida. Přesně tak. 16. A tady teďka čtu, jak vidíte své šance? Jak vidíte své šance? No, já jsem už někde říkala, že tyhle ty soutěže krásy jsou strašně subjektivní. A nikdy pořádně nevíte, jak na tom jste. Takže vlastně ani nedokážu teďka říct, jaký vidím své šance. Samozřejmě člověk chce jako uspět co nejlépe, co si budeme povídat, ale teďka jako nedokážu vůbec říct, jak jako vidím, že se umístím, protože to je všechno o tom, jak se zaujmete porotu, jak se budete prezentovat a takhle. Presne tak. A ono je to vlastne veľmi aj o tých, myslím si, že tých prípravách, že už teraz sa dívá na to tá porota, že aké sú tie prípravy a tak. A tiež akože čo si budeme hovoriť, ale je to proste aj o tej sile tej krajiny, si myslím. Určite. A proste my sme malé krajiny, ale samozrejme stalo sa, že už vyhrali aj Slovenky, aj Češky, takže no uvidíme, no. Ale tiež, akože ja tam idem s tým, že už je to, samozrejme je to obrovská, podľa mňa aj skúsenosť, aj show a bude to super, ale nemám žiadne očakávania. Samozrejme, že budem robiť čo najlepšie, ako viem, ale nič neočakávam proste. Je to prostě strašně těžký i vzhledem kvůli nějakým politickým situacím a tak. Že ono se často i kouká na ty politické situace v zemi a tak podobně. Takže prostě nechci říkat teďka jako nic konkrétního, ale je to tak. Je to často i o politice. Ale jak říkala Natka, už dokonce Slovenka i Češky vyhrály světové soutěže, takže konkrétne na tejto Miss Universe, tak sa vlastne jednoducho nevyhrala žiadna Slovenka ani Češka na tú súťaž, ktorú my ideme. Áno, presne tak. Ale stále umiestnila Silvia Lakatošová, čo je v podstate moja národná riaditeľka. To bolo už aj neviem v ktorom roku. 93 podľa mňa to bolo. 93. A ona vlastne skončila štvrtá. Vtedy bol veľký úspech, takže odtedy sa mi zda už nikto sa ani z Češiek na konkrétne tej... Češky podľa mňa nejlépe sa umístili top 10, tuším, že byla Češka top 10, nejaká sedmá, nebo teďka, abych nekecala, top 10 byla nejlépe umístěná Češka.
na Miss Universe. Ale všichni známe třeba Tatianu Kuchařovou, Miss World, Terezu Fajksovou, Miss Earth, teďka i Káju Kokešovou, Miss Global. Karolina Kokešová. To je taky velice jako úspěšná. Takisto ty jsi se vlastně dobře zúčastnila na té Miss Earth. Jsi byla třetí? Třetí, no. Takže ano, no, len toto je naozaj, že taká podľa mňa súťaž, že je fakt, že je úplne, že ako dovolím si povedať, že je najväčšia. Že podľa mňa aj lepšie ako, no neviem ako lepšie, ale myslím si, že je taká, že je fakt, že Američania ju majú a proste je taká aj známa, tak, tak uvidíme, no. Přesně tak. Tak já tady mám, já jsem se tady nechala další otázku. Už máte národní kostým. To je velice hezká otázka. Tak co se týče mého kostýmu, tak můj kostým je právě v procesu. Po výrobě. Ve výrobě, přesně tak. Přiznám se, že nevím úplně, jak bude vypadat zhruba, tak jako tuším, takže nechci takhle nic říkat. Nicméně to bude velice hezký kostým, doufám, že se vám bude líbit a no, uvidíte ho, zatím teda nechci prozrazovat, ale uvidíte ho už. Dobré, čo sa týka môjho národného kostýmu, tak ten je tiež v procese. Uvidíme, že či sa nám ho podarí poslať zo Slovenska sem, alebo sa to potom dodatočne bude riešiť, ešte neviem teda ako. Ja vlastne odchádzam na Floridu skôr, aby som si tam ešte tiež nejaké šaty a možno vymyslím aj nejaký kostým, alebo sa pošle, čiže ja to ešte tiež nemám úplne doriešené, nemám ho tu. Ale tak keď bude, tak bude pravý slovenský kroj. Slovenský kroj. Určitě. Vidím hodně Enko jezdí Evropanky reprezentovat jako své země s kroji, protože my jako Evropa máme spíše takové klasické kostýmy, ty kroje. A naopak ty Latinské Ameriky, když si představíte Brazílii, tak tam mají takový ty obrovský, nevím, to mám prostě říct, ano, takový ty obrovský kroje. Nebo kroje. Na těch tancovačkách. No, přesně tak. No. Přesně takový to oblečení na karneval, tam potom jako přijdou v tady těch obrovských, a my tam jsme s těma krojema ty Evropanky, jo, že prostě to je úplně jiná. Přesně tak. Přesně tak. Víš, je to naše tradice, máme to potom. Právě, no, určitě je to, no, určitě, jak říkáš, je to naše tradice. Ale snažíme se právě to už nějakým způsobem jako obměňovat, zkoušíme se těm státům ostatním vyrovnat. Osobovat. Aby to bylo takový, aby jsme tam právě nejeli v těch krojích, takových těch tuctových, ale právě se snažíme být i trošku, aby ty kroje byly takový víc jako sexy, no. Takový jako, například, aby zaujali. Mňa Maki mala Barborka Hodačová na 2019. Viem, že Laura vtedy Longaverová mala, mala už taký iný kroj. Ona, to je umřelo světlo. Takže asi musím tady posvětit jinak. Mně se tady vybilo světlo, takže já teď zkusím pustit toto. Dobrý. Vidíte mě. No, super. Dobre, ja už to ani nestíham čítať tie komentáre. Ahoj, Klárko, na ty sa budeš pripravovať úplne sama. Áno, ja sa pripravujem úplne sama. Občas mi teda pomáha, samozrejme, že komunikujem s mojou národnou raditeľkou, so Silviou Lakatošovou, aby ma to všetko usmernila. A samozrejme, môj priateľ, ktorý ma fotí. To je hlavný kameraman, presne tak, ale tiež nemá na to úplne moc čas, ale tak nejako sa snažíme. Dáš mi prosím follow, zdravím vás divky. Tady ešte čtu. Najradnej. Tady byla podle mě otázka, já jsem ji teďka někde ztratila, jaký, jo, na jaké soutěže mají licence vaše soutěže? Takže ty naše mezinárodní, tak konkrétně česká Miss má licence na soutěže. Miss Universe, Miss Earth a Miss Global momentálně. Slovenska si myslím, že tiež Miss Universe a Miss Earth. Miss Earth stále. Ale nie som si tým úplne istá. Si istá. 19 je teda
bola tá súťaž tedy aj Slovenska, aj potom tie finále to celosvetové tak bola, ale teraz neviem. Ale každopádne na Miss Universe určite má naše Miss Universe Slovenskej republiky. Co máte na Zemi, planete nejraději? Slonko. Ja lesy. Aj to? Ja neopakujem, ale tak jo, na Zemi a na planete sú naozaj podľa mňa krásne miesta a neviem, pláže, lesy. Já teda ty lesy, já mám jako ráda tu klasickou českou přírodu, ten čerstvý vzduch těch lesí. A mám i takovou, jakože už od malička vlastně, nebo takhle, my jsme vždycky s rodinou jezdili hodně pracovat do lesa nebo někam do přírody, sázet stromečky a tak. Takže já k té přírodě dá se říct, že mám jako vztah, veliký vztah, takže určitě tak by to byly lesy. Ja som vlastne vyrastala v malom meste na Slovensku, akože ja už dlhšie žijem v Bratislave, ale tam a tiež tam majú vlastne naši dom a je to obklopené prírodou a milujem to so psom ísť do prírody, takže tiež som odjakživa vyrastala a celkovo Česko a Slovensko sú krajiny, ktoré majú nádhernú prírodu všade, či už vaše Krkonoše alebo Tatry. Tatry. A to je taká iná príroda, akože napríklad aj tu v Kalifornii. Je príroda, ale to je taká, ja neviem, mne to príde taká divná príroda, proste taká iná. Hej, že proste ako pekná, ale úplne iná ako u nás. A to je také zvláštne, že tá príroda vie byť všade inak, aj tie lesy vyzerajú inak. Určite, určite. Ale tak zase sú tu pláže, vieš, to zase nie je na Slovensku. Jo, no to je hezký, no. Pláže, sluníčko, to... Teďka zrovna tady v Česku máme takový vyloženě aprílový počasí, že se nám střídají sluníčko se sněžením, takže to tady je úplně blázinec, no. Takže si vyjdeš ven, říkáš si jako jo, dneska bude hezky a ona potom tě připadne chovalení se uprostřed dne, takže nic příjemného. Stalo se to včera, se mi to stalo. A nalítal mi sníh a mé do uší úplně šílený a pak jsem za půl hodiny jsem byla zase v totálním sluníčku, takže to byla velká sranda. No tak aprílové počasí, no. Tady to ještě. Proč je v Českém je tolik finalistek, když máte 3 licence? No tak finalistky bojují vlastně o titul Česká Miss, to znamená, že budou, vzhledem k tomu, že jsou 3 licence na 3 světové soutěže, tak budou 3 vítězky. 3 vítězky a každá z těch vítězek poletí na určitou světovou soutěž. Tady je, proč nejede slovenská vítězka, tak co jsme říkali na začátku s Matkou, že vlastně se soutěž nekonává tenhle ten rok slovenská, proto jede Natka. A vlastně slovenská vítězka byla v 2019 naposledy, tak stane česká ano. Vítězka, čo se týká tady vers, takže... Přesně tak. A tady několikrát otázka. Ahoj, Kláry, jsi teď v Kostelci nebo v Praze? Jsem v Kostelci. Momentálně. Jsem koukala, že tady někdo ptal několikrát. Víte se tu někdo, že či budeme mít 14 dní karanténu po příchodě? Tak to nemáme. Ako keď si to vyrátame, že mali by sme tam prísť teda okolo toho 6. mája všetky a finále je 16. tak pravdepodobne nie. Ale... No. Ja neviem, jak to máš ty, když seš teďka v Americe, ale ja to mám tak, že musím mít testy před odletem, musím mít právě vyplněný všechny dokumenty na to, aby mě do Ameriky vůbec pustili, protože nevím, jestli teďka sledujete dění momentálně ohledně covidu a cestování, ale Amerika zrovna zakázala přístup, nebo ne zrovna, je to už delší dobu, zakázala přístup vlastně Evropanů na americké území s tím, že mají být 14 dní někde mimo Evropu a pak až teprve si můžu dostat do Ameriky. Takže u mě se to dělá tak, abych já se do té Ameriky dostala přímo
a zatím je to udělané tak, že budu testovaná před odletem a budu testovaná i potom, co přiletím tam. Ale 14 denní karanténu mít nebudeme. No já už vlastně se budem testovat iba tam, tím, že já už jsem. Tak asi všetky sa budeme testovať. Myslím si, že budeme určite tam bývať aj v takej bubline, ale našej, či budeme, možno budeme chodiť každý deň na testy, napríklad môj frajer, čo hrá hokej a proste oni tiež sú ako keby tým, hej, tak oni sa chodia testovať každé ráno, aby mohli stále byť spolu a aby tam nikto nechytil tú koronu a tak, takže... tak to budeme mať aj my, no. A napríklad ja som videla teda niektoré dievčatá, že ešte je to naozaj teraz komplikované sa dostať z tej Európy do tej Ameriky. Sama to vidíš, ako to máš ty. A videla som niektoré dievčatá, že ešte stále nemajú potvrdené tie letenky, tak som zvedavá, ako to celé dopadne, no. No, ja taky doufám, že to bude všechno bez problému a do tej Ameriky sa nejak dostanu. Ahojte, dievčatá, koľko je podľa vás najvíc ze súťažmi národ prahnúci po vítězství, nemusíte jmenovať konkrétne značí kontinent? Tak za mňa to budou asi nejspíš... No, Ázie a Jižní Amerika. Tak, určite. Je Jižná Amerika... Myslím si, že když jako mám jmenovat třeba konkrétně země, nemyslím teda konkrétní slečky, které letí na tu univerz, ale celkově jako nejvíce takové, dejme tomu jako zapálené do těch soutěží, tak jsou určitě Filipínci nebo Filipínky, pak určitě Kolumbijky, Venezuelanky, Brazilky. Brazília. Jo, Tajci nebo Tajky, takže určitě tyhle ty všichni jsou jako nejvíc prostě ta Asie a Jižní Amerika, protože jestli tak třeba sledujete nějaké soutěže krásy a tak podobně, tak jste si určitě všimli, že nejvíce se právě umisťují dívky z Asie a nebo právě dívky z Ameriky. A je to z jednoho prostého důvodu, protože ty soutěže jsou nejvíc sledovaný právě těma národnostma. Jo, že prostě ty lidi to v těch zemích jako úplně ženou, jsou do toho zapálený, sledujou to, znají úplně každou tu holku, která letí na tu soutěž. A právě proto potom je to takový, že jsou takhle i úspěšní. Majú proste veľkú podporu aj od tých svojich úspěšných. Napríklad ja si pamätám, keď vyhrala 2018 Katriona Gray, že to vlastne Filipínka. A keď som videla tie videá, čo tam robili, oni ju proste vítali, to bolo nejaké by ako vážne, že všetko naozaj prežívajú a sledujú v tých krajinách. Tak. Přesně tak, no. Přesně tak, to třeba, když si vezmete, že jak jsi tam mluvila o té Katrioně, tak tam prostě ona, když přiletěla domů, tam bylo šílený klidí na letišti, jo. Tam byly normé zástupy lidí úplně, jako prostě úplně nadšený z toho, že Filipínka vyhrála Miss Universe a prostě čekali tam na ní tady lidi. Tady, kdyby někdo vyhrál Miss Universe nebo jakoukoliv jinou soutěž. Těch lidí na letišti, tak tam bude možná moje rodina a organizace, jako která mě tam poslala, jo. Takže no, je to i jako v tomhle tom prostě jako nějak jiný, no. Určitě, no, my jsme fakt, že maličí krajiny a no, ale tak uvidíme. Zase nemůžeme to vždycky se, zázraky se dějí a uvidíme. Je dotaz, že Slovensko neposiela dívky na Miss Grand International, nepremýšľali ste o koľko táto licencia vyskola sa tým, ktorá určite stojí za to. Tak túto otázku asi nie na mňa úplne, ale ja tiež som videla, vlastne to bolo teraz ten Miss Grand a vlastne tam mali tiež českú zástupku, dokonca ona sa aj dopríšla. Mm-hmm. Tak môžem navrhnúť, ale... Môžeš navrhnúť. Přesne tak, môžeš navrhnúť. Môžem navrhnúť, presne. Jo, ty to taky právě měli teďka... teďka právě v té koronavirové době, tak taky nebylo úplně jednoduchý, že jo. Prostě.
ale zase se aspoň něco dělo, jo, že se aspoň nějaká soutěž uskutečnila. Myslím si, že i pro ty diváky to bylo velice interaktivní, protože ta organizace to měla velice hezky udělaná. Já jsem to taky sledovala, protože se konečně něco takového dělo, protože za mě to bylo jako opravdu vyvedený. Další otázky, jako vy pohratujete. Kto je nejistý? Dá sa prosím nejak hlasovať? Zatiaľ nemáme úplne nič, ale dá sa vlastne. Ale bude sa dát hlasovať. Zatím nevíme jak, kdy, kde a poslední informace, ale bude se dát hlasovat. On se to nějakým způsobem dává dohromady a bude to. Nevíme teda, co to bude obnášet a tak, ale určitě to bude. Určitě v podstatě zatím jsme robili také, že do top 20, že se dá hlasovat, aby nás teda ty diváci posunuli. Takže zatiaľ takéto hlasovanie, ale inak vôbec neviem, že ako to sa ma to niekto pýtal, že sa týka potom toho finále, že či sa tam bude môcť hlasovať, ale podľa mňa nie. Akože tak už keď tam priamo budeš, vieš, ako sme to mali na Československej my, že ľudia hlasovali, tak si myslím, že teraz to tam tak nebýva, alebo neviem. Asi skôr nie. Čo sa týka, že napríklad zo Slovenska alebo z Česka môžu odosielať hlasy už priamo na tom finále, tak to myslím. Ako si to mali na Miss Earth? Ještě jenom zopakuj tu otázku, pro mě já jsem teďka projížděla nějaký ty. Že jako si to mali, co se týká hlasování už počas toho finálu, víš? My se ani dalo hlasování. Jsme neměli jako hlasování od fanoušků jako vůbec. Tam žádné hlasování jako vůbec neprobíhalo. Love from Colombia, Miss Czech Republic and Miss Slovak Republic. Sending love back to Colombia. No, jinak teda soutěž, nevím, jestli jsme to říkali, tak soutěž má trvat 10 dní. Mám tu sesternicu, pozdravujem vás. A já vás pozdravujem, a jinak pozdravujem. Držím palce. Taky dlouho neviděli, už se na to musí podívat, že jo? Zapomněla, jak vypadáš. No, prostě tak. No a kdy se ty budeš vracet zpátky? No to je otázka, ktorá nás trápi teraz, lebo inak ty keď ideš teraz do Ameriky, tak musíš byť vakcinovaná, alebo nie? Ne, nemusím. Nemusím, jako, jak jsem říkala, ono, je to samozřejmě těžké se tam dostat, musím mít nějaký i zvací dopis a tak podobně, takže doufám, že mi to bude všechno schváleno. Ale nemusím. Já teda doufám, že mi třeba i může pomoct to, že jsem ten covid už prodělala, že na to mám i takovou tu certifikaci, že mu můžu prostě doložit, že už ten covid mám za sebou. No, lebo my máme teda taký problém, že ono už je vraj teraz, keď, lebo my se sem znova vrátíme do USA. Ak prídeme my vôbec domov, tak prídeme na leto. Akože ja chcem ísť veľmi domov, ale tak uvidíme. A už začína byť taká podmienka, že keď sa vrácaš z Európy do USA, že musíš byť zaočkovaná. Takže na to dopadne, akože nechce sa tu teraz môcť baviť o nejakej korone a vakcinácii. Ale teda, ak to všetko dopadne dobre, tak my by sme chceli ísť vlastne po tom finále. My sme chceli ísť ešte na dovolenku, kým sme tu. A potom by sme sa chceli vrátiť niekedy v tom júni. To je červenec, alebo tak nejak. Červenec. Júni, áno. Áno, presne za júli. Júli, no červenec. Áno, potom sa zase vrátime naspäť, tak uvidíme, že ako to všetko bude. Aj tá súťaž spá. A je to v podstate o mesiac, ale neviem, no. Čo sa bude Uložíte stream, áno, uložíme. Tu sa ptala niekto na mojho frajera, že za čo hrá, tak áno, hrá na San Jose Sharks. Já tady ještě čtu otázku. Nevadilo mi, že pojedeš na Miss Universe, když jsi byla jedna z vítěze Kláry? Já už jsem vlastně, já co jsem už jako oznámila nějakou svoji účast na Miss Universe, tak já už jsem nebyla aktuální vítězka, nebo jedna z těch vítězek. Už vítězky byly zvoleny nové, takže já už...
nebo takhle, ono, dám vysvětlit, on je tady trošku jako jiný systém v těch soutěžích, nebo tohle to je vlastně úplně jako nezávislé na sobě, takže je to úplně jedno, ono spoustu dívek takhle jezdí na různé světové soutěže v zahraničí. U nás v Česku předpokládám, že jako i na Slovensku to není úplně takhle možný. Je to fakt jako, my jsme v tom taková rarita, protože ty holčiny z ostatních zemí normálně takhle ty různé světové soutěže obrážejí. Já co jsem se teďka koukala, tak vyloženě třeba, když budu jmenovat slečnu, tak slečna, co teďka s náma letí na Universe, konkrétně za Mexiko, tak se umístila na soutěži Miss World. Účastnila se soutěže Miss World. A nebo třeba slečna z Rumunska, ta se účastnila soutěže i Miss Supernational a International, tuším. A taky se tam dobře umístila, podle mě byla třetí, taky. Jo, že tam to v tom světě to chodí tak, že ty dívky zkoušejí své štěstí v různých světových soutěžích a nemá to žádný vliv jako na ty světové soutěže, které se účastnili předtím, jo. Teďka třeba, jestli jste sledovali i tu Miss Grand International, tak víte, že vyhrála Američanka a ona asi v roce 2014 byla na Miss Universe za Ganu. A v roce 2019 byla na Miss Earth za Ganu. Ona byla se mnou, takže já tu holčinu znám. Já jsem na té Miss Earth s ní byla, takže to byla jedna z mých těch bližších osob, se kterými já jsem se tam bavila a kamarádila, takže já tu holku nebo tu slečnu jako znám. A právě jsem potom jako koukala, že byla na té Grand, tak mě to překvapilo. A na té Grand byla i Angličanka, která se mnou byla na Earth. Byly tam obě dvě. Angličanka a tato slečna z Ghany, obě dvě byly na Earth a tenhle ten rok se účastnili Miss Grand. S tím rozdílem teda, že Ghana tentokrát nesoutěžila za Ghanu, ale soutěžila za Ameriku. Takže to ve světě takhle normálně chodí, že ty holky jezdí z jedné soutěže na druhou a prostě to nějakým způsobem jako neřeší. U nás je to presne na Slovensku a Česku také netradičné. Mm-hmm. My nemáme ten systém pro to, aby jsme takhle vysílali holky na různé soutěže. V zahraničí to mají třeba tak, že mají soutěž Miss Universe England, Miss Earth England a tak podobně. Takže ta holka si vyloženě už vybere tu soutěž v té své zemi, na kterou chce potom jet reprezentovat. Jo, ale ona třeba neuspěje potom na Miss Earth, tak zkusí Miss Universe. A furt takhle jako zkouší ty soutěže, jestli to vyjde nebo ne. Ale u nás ten systém takový prostě není. Ahoj, Bibi, ahoj, Nikolka. Ano, no, je to také, ale už sa snažíme zmeniť. Napríklad ty teraz si príklad toho, že teda dá sa ísť aj z tej súťaže, aj z tej. Takže, a prečo nie, vieš, tiež akože prečo by si nemohla skúšať to šťastie vo viacerých súťažiach, presne keď je to proste pešný a nevidím akože na tom úplne nič zlé. Presne aj tuto niekto píše, že Laura Longaverová bola na obidvoch. Vtedy sa to vlastne, vtedy to bolo asi tak prvýkrát, čo sa na Slovensku niekto možno zúčastnil. Áno, jo, presne tak. Ale to je proste, to je výjimka, když, jak to teďka Natka říká, to bola vlastne jediná vítězka obou těch soutěží. Presne. Ale ono je to, no prostě nemáme na to systém, no. A ono to ale ani nějak jinak udělat nelze, protože vemte si, jako kolik by tady muselo být organizací, aby ty holky poslali na 10 světových soutěží, jo. To prostě není tak jednoduchý. Ano, jsou tu ještě nějaké komentáře, či bychom Barborka Hodačová, ahoj. Je v týchto soutěžích důležitá výška, nebo tam můžu poslat i nižší slečny? Prepačte mi moju češtinu inak. No, napríklad, ja som není vôbec vysoká. Akože som vysoká, ale určite nemám. Nemáš to 50? Ne. 150 nemám, ale napríklad mám 172. Konkrétne ja. A viem, že ja som bola napríklad na tej, keď sme boli spolu, tak ja som bola s kokinečkou.
s Karolínou Kokešovou. Som bola jedna z tých najmenších a napríklad ona vyhrala svetovú súťaž a už tie výšky podľa mňa ani v tom svete, ani na Slovensku, ani v Česku už sa neberú do úvahy. Samozrejme asi úplne 150 cm dievča, to už je asi, že nie, ale už sa na to neprikladá význam, ako keby sa naozaj meralo a tak. Tam je to hlavně, já si myslím, že kvůli tomu, že jako vysoká holka je víc vidět asi, jo? Že prostě je taková víc vynikne. Ale není to takhle určitě to není pravidlem, jak se tady jako říká žádný takovýhle ty, ale určitě to není pravidlem, ale bývá to tak. Ale jak řekla Natka, žádná jako dovolená, povolená, stanovená výška určitě nikde není. To určitě. Prostě určitě jako... A to je super, ne. Lebo já si myslím, že ještě kedysi pár rokov dozadu prostě byla ta výška, že napríklad nad 175 aj do tých slovenských súťaží a tak, ale je to super, že to už zrušili. Aspoň teda, bylo, že jo, asi... to vôbec neviem, že to takhle bylo, to neviem. No, tak vôbec ako výška v týhle tý době ako sa neřeší. Už nie, to tak možno fakt, že pár rokov dozadu, ale už nie. Už to není tak trendy. Presne tak. Dobre, uložte stream, to už som čítala. Ahoj Saška, Frolička, moja kamaška, kdy letíte, holky? Barborka Hodačová. Je, čo Baru? Baru, no, tak ja letím, napríklad ja konkrétne letím už 27. teraz z apríla, čiže, počkajte, ja to viem aj po česky, leden, únor, březen. Duben, 27. dubna. Břety. Aby som teda prišla skôr na tú Floridu, keďže vravím, že moje prípravy sú fakt, že sama o sebe a potrebujem samozrejme aj šaty a zo Slovenska to bolo trošku komplikovanejšie to poslať, pretože tie šaty samozrejme tiež nie sú, báli sa o to a kde to vôbec skončí v tejto situácii a tak, takže ja pôjdem skôr, aby som sa tam pripravila. Mám tam vlastne jednu pani, ktorá ma pripraví. Ale ty vlastne letíš 6. Prepáč teda, že za teba hovorím. 6. kvietna. Tak a myslím si, že spolu sa tam stretneme okolo toho 7. 8. Nejak tak. Presne tak. Takže už za chvíľku. Jak říkáš. Takže už za chvíľku, no. Je tam vlastne už za měsíc. To ešte dřív. No, ja už letím no. Za měsíc. Dobre, z týchto otázok asi tu sme všetko sami zdá odpovedali. Tady ešte byla otázka, kdo si myslíte, že je největší konkurence? No, tak konkurence bude určitě ve všech těch slečnách, protože často to jsou opravdu slečny, které se na to připravují několik let. A... No... Určite. No a povídej. Ako tiež si myslím, že idú tam naozaj silné krajiny, idú tam silné dievčatá, ktoré majú obrovské prípravy, obrovské týmy za sebou, pomalý celý štáb niekedy a fakt tie baby sa na to pripravujú. Presne ako si povedala, podľa mňa, že dosť dlho, že je to ich sen od malička a proste skúšajú možno aj popri tom tie menšie súťaže, aby sa dostali tam, sú tam proste podľa mňa top modelky, niektoré dievčatá, takže ale zase nás to môže podľa mňa len tak potiahnuť, hej, že môžeme byť vôbec, že sme vďačné, že môžeme byť práve tam a že môžeme to brať ako motiváciu, aby nás to tam potom potiahlo a tak, takže určite tam veľká konkurencia, ale uvidíme, no. Přesně jak jsi říkala, no, ty holky mají za sebou celý tým, připraví se na to opravdu několik let a my máme půl roku, no. Jo, ani ne, ale... Ne, no. Ale tak snažíme se, no. Hlavně teda, že obidve chceme a to, aby jsme mali z toho dobrý pocit same zo seba, aby jsme mali... lebo máme zodpovednosť samozrejme aj za niekoho, kto to bude sledovať zo Slovenska, za rodiny a ľudí, ktorí nám veria, čo sa týka Českej Miss Universe Slovenskej republiky, takže hlavne, aby to dobre dopadlo a cítili sme sa same so sebou spokojné a uvidíme už ako to určite. Pre ako má byť, takže...
Jo, jak říkáš, je to prostě obrovská zkušenost, je to zkušenost k nezaplacení, která se ti málo kolikrát v životě takhle naskytne. A já třeba, když zmíním zpátky tu Miss Earth, tak to je prostě pro mě úplně, já na to strašně ráda vzpomínám. Ono to teda bylo strašně náročné na druhou stranu, bylo to opravdu hodně náročné, že jsem domů přijela úplně vyšťavená. Úplně vyšťavená, ale prostě jsou to vzpomínky na celý život. Určitě takže samozřejmě. To je právě i ten důvod, proč jsem kývla na nabídku se účastnit Miss Universe. Ano, protože si to už zažila, je to krása, máš kamošky po celém světě. Přesně tak, to je taky plus určitě. A to je nezabudnutelné zkušenosti, zážitky, které prostě se už neopakuju a tak, no. Jak říkáš. A môžete to presne len posilniť, to sú znova skúsenosti, vieš, že to je také, že vieš, veľa ľudí podľa mňa vidí za tým, že a tak oni tam idú na 10 dní pred tým finále a odfotia sa tam trikrát v šatách, akože chcem hovoriť na väčšinu, ale podľa mňa veľa ľudí to takto vníma, takisto bolo tie mis, ale ono to je naozaj, že ten program je podľa mňa od rana do večera, že jednoducho ty sa nezastavíš, stále musíš byť zaujímavá, reprezentatívna, strašná ľuďmi, si samostatná, tam sama, hej, sama tam teraz není s tebou, že ti nejako radí, alebo jednoducho si sama za seba, takže... Ten program je určite jako velice náročný a třeba, co jsem byla i na těch Filipínách, tak mě se ptali jako lidi nebo říkali, jej, to jsi to měla fajn, ty jsi tam byla u moře a jako to, no, říkám, to jako u moře jsem byla jednou, no. Jednou jsem byla u moře a je to ještě v době, kdy jsem měla nějakou teplotu, takže jsem do toho moře vlastně ani nešla, jo, takže tam jsem si moře teda vůbec neužila program od rána do večera, dospávala jsem to prostě ve volných chvílích, kdy to šlo. Takže to není úplně, ale zase zážitky to jsou určitě na celý život. Takže je to aj o také té psychike. Víš, že prostě nastavit se na to, že zvládnout to a tak. Přesně tak. Tady čtu, bude to světové finále live? Tak já předpokládám, že bude někde určitě na nějakém odkazu bývá. Takže předpokládám, že bude i tento rok ještě navíc, když se tam nedostane tolik lidí do té haly, nebo nemůže tolik lidí, takže to bude určitě live. Co je podle vás vaši nejsilnější stránkou, která by vám mohla pomoci umístit se? No, to jsou takové ty typické otázky, tohleto. Já vždycky říkám tady na ty typy, nebo na podobné typy těchto otázek, mám vždycky jednu a tu stejnou odpověď. A to je prostě být sama sebou. Být přirozená, nějakým způsobem se jako nepřetvařovat. Neměnit se teda kvůli tomu, prostě že... svá. To a to je asi to nejlepší, co můžeš spravit, lebo určitě nenechat se strhnout možná nějakými děvčatami, prostě fakt, že neporovnávat se, prísť tam, to jsem já Naty, to jsem já Klárka, prostě, ale ano, keď to takto jednoducho mám povedať a prostě být sama sebou a myslím, že vtedy nič nepokazíme, no. Přesně tak. Já jsem se vždycky řídila právě tímhletím pravidlem, nedělat ze sebe něco jiného, protože to stejně jednou vyplyne na povrch a zkrátka a jasně jako být sama sebou, být svá. Takže to určitě je taková největší i možná rada pro ostatní slečny, které chtějí uspět. A to bych asi jako řekla, že je taková moje... Já se hlavně ani jako neumím nějak jako přetvařovat, takže mě to ani jako nějak jinak nejde. Toto vás to platí i v životě, takže... Určitě. Prostě fakt být sama sebou. Povídej. Moje nejoblíbenější vítězka Miss Universe je určitě Catriona Gray. Som do nej zalúbená platonicky a dúfam, že ho raz stretnem. Jo, ona je to... Ja ako? Teda, mne sa strašne... Ja, ako by som už taky přemýšľala nad tým, kdo je vlastne moje nejoblíbenější vítězka. A ja ich mám ako spoustu. Však akože jasné, je veľa, samozrejme aj nielen vítězí. Ale ako, když třeba konkrétne ako jmenuješ tu Catrionu, tak ona byla proste úplne...
to je prostě osobnost jako... Tak. Úplně ona jako... potom wow. To je úplně, úplně jinde, no. A ty pohyby a ten úsměv a já je, wow. To je prostě úplně jako špička. Určitě špička. A ještě se tu někdo pýtal, že a babi chirurgické úpravy na světové soutěži povolené? Jsou chirurgické úpravy povolené? Tak určitě tam mají nějaké slečné chirurgické úpravy, co si budeme povídat. určitě to nikdo nezakazuje. A jak už jsem říkala, záleží potom na té porotě a na těch lidech, kteří hodnotí, jestli se jim to prostě líbí nebo ne. Presně. Ale oni to ty holky mají opravdu udělané, takže to skoro není poznat, jo? Že ano. Když má někdo udělaný nos, tak to prostě nepoznáte. A žádná baba tam prostě nejde taká, že fakt je celá vyumelkovaná, alebo čo prostě ty úpravy mají presně také, že keď mají, takže to ani není poznat, no. Ale tak, určitě to zakázaný není, ano. Kolikrát to prostě ani nepoznáte. Přesně. Pokud to teda není teda nějak úplně vyloženě vidět. Oj, slovenčina, já to neumím, musíš mi to na nič. Na kterou část soutěže se těšíte nejvíc? Pardon, že to tak se čítám komplikovaně. Já mám jasnou odpověď, povídej. Já se těším určitě na to, keď budem na tom stage a budem kráčať. A keď budem v šatách, v plavkách, už prostě tam na tom finále se strašně těším, keď už tam budem a už len pojdem a budem šťastná a budem si to užívat. Přesně tak. Já teda, moje nejoblíbenější část je určitě costume competition. Protože když vidíte ty holky, co mají na sobě, to je úplně, jak v jiném světě, to je úplně neuvěřitelný. To je prostě výstava, hotová výstava. To je prostě, to se mi jako strašně líbilo. A na to se teda i jako hodně těším. Na costume competition. Ještě máme nějaké otázky, že čo tebe písali, že na které jsme neodpovedali? A co se týká do těch zpráv, co ti písali lidé? Co odpovedali? Překliknout, to je takový blbý, já jsem si to právě všechno jako zapamatovala do hlavy, ale teďka mě zrovna, ale já si myslím, že to byly víceméně takové otázky, na které jsme tady odpovídali, protože jsem si takový ty nejvíc právě zkoušela zapamatovat, ale myslím si, že jsme tady snad všechny zodpověděli, kdyby ne, tak si určitě ptejte, nebo potom se ptejte i klidně do soukromých zpráv, když to ukončíme, to vůbec jako není problém. Tady někdo píše o cvě, tak je Triana Gray. Natalia said that Catriona is her the most favorite Miss Universe. Because she is just amazing. She amazing personality. She looks great on stage. So I really admire her. Tady je otázka. Klary, budeš mít šaty od nějakého českého návrháře? Ano, budu mít. Budu mít od více českých návrhářů a tím vlastně si teďka vzpomínám na otázku, která mi byla položena i v těch otázkách, co jsem právě dávala včera. A byla to otázka, jestli budu mít finálové šaty od Poneru. Tak ano, budu mít finálové šaty od Poneru. Včera jsem byla na zkoušce těch šatů a musím říct, že jsou opravdu nádherné a už je brzy uvidíte. Zatím teda nebudu prozrazovat, ale uvidíte je už brzo. Odpovedali.
Asi všetko. Zatiaľ sme odpovedali. Tady, are you excited for Miss Universe? Yes, yeah. We are definitely excited. Excited. We are looking forward to America, to other girls, to competition and for everything. I have never been in America, so it will be my first trip. Actually, this is also for me the first time in America. Uh-huh. So, yeah. Yes, we are looking forward for everything. Compared to Europe. Mm-hmm. I think it will be a big experience for us. Yes. Life experience. Oh, that's really nice. Thank you, Martin. Thank you, Martin. I appreciate that. Thank you. Yes. USA. I know, I'm in California and I love it here. Especially the weather. Mm-hmm. What's the weather today, Natalie, in California? Like, or summer. I don't know. Yeah. In Czech, it is like winter. Sorry. Yeah, so we are I'm really looking forward to America. It's from Europe. Thank you. We really appreciate it. Thank you so much. It's nice. Thank you for all beautiful comments here. Yes, thank you so much for all of you, for fans, because we really appreciated your support. And it's of course also your time here, even if you don't understand it. Yes, exactly. You're speaking in our languages. And also Vivi Slovakia, you are really pretty. Oh, thank you. Sorry, ja sa niekedy čítam na hlas, ja to neuvedomím. Jo, to vôbec nevadí. No, kdyby sme byli v porote a mieli by sme vybrať top 5, ktorú krajinu by ste zvolili? No, tak poďme povedať nejaké naše favoritky. Ja si myslím, že to nie je tajomstvo, keď máme favoritky. No, určite není. Tam, co sú teda ako, jak už sme řekli, to je fakt ako nabitý top slečnama. Ale kdybych teda měla zmínit 5, bude to hodně těžký. Ale bude to. Já si to musím trošku utřídit v hlavě. Můžeš říkat na ty, jestli to máš utříděný. Nemáš? Já taky ne. Tak ale určitě bych tam nějaké výklady, hej, že čo, určitě bych tam zařadila, jestli můžu říct, tak určitě bych tam zařadila slečnu z Mexika, slečnu z Peru. Obě dvě jsou teda úplně jako nádherný. Strašně se mi líbí. Jsou to fakt jako krásné slečny. Dál bych tam zařadila určitě Tajku. Pátou Filipínku. Ja som mne sa páči teda veľmi Rumunsko. Mm-hmm. To je taká moja favoritka. Určite sa mi páči Mexiko, ako si povedala. A asi tiež Filipíny. Ale mne sa páči aj Austrália. Mm-hmm. Uvidíme. Ono to je veľmi, zatiaľ tie dievčatá vidíme teda na tom Instagrame v podstate len, hej, že čiže ono sa to ešte bude, zatiaľ je to strašne ťažko povedať. Presne tak, to je všechno. Mm-hmm. A uvidíš tie dievčatá, lebo áno, Instagram, fotky sú fotky, ale potom naživo samozrejme tá osobnosť. Naživo je to úplne iný. Rozpráva a proste tak celá tá charizma, energia, takže určite to je naživo úplne iný. Ale zatiaľ hodnotíme teda z nejakého toho fyzického hľadiska, čo sme videli a celkovo nejakou sympatii. Presne tak. Sociálne siete. Tak. Ďakujeme. Tady je. What are you most excited for at Miss Universe?
We answer this question in Czech, so we answer it in English as well. So I said that I'm the most excited for national costume competition because I like the costumes of girls from all over the world, and it's really amazing, and I love it. I'm excited for my catwalk on the stage. And the final show, I'm really excited to just enjoy it and feel good. I hope that I will feel good and everything is gonna be amazing. But I also am excited to meet all the girls, you know, because it's like you meet so many countries, you know? So it's gonna be fun and I'm excited to see all of things there, yeah. We love the European queens. That's so nice. Thank you. Thank you so much. We appreciate your time that you're here with us. Even sometimes you don't understand our languages. Who is your top five? We just said I can say it one more, it's not a problem. For me, it's Mexico, Peru, Philippines, Thailand. And the last one, I don't know who was the last one, but I like South Africa. So it would be my top five. But it's just from our, we saw the girls just on Instagram. Yeah, so we don't know their behavior or something like that. So it's just feelings from Instagram.